Halo my friend, já jsem Luminota, vítám vás u dalšího videa. A dnešní téma jsou knihy, knížky, časopisy a tak dále. Takže, když máme třeba knihy a knížky, no, co si budeme říkat? Knihy pro někoho je jedna skupina, která knížky miluje a druhá, která je nesnáší. Ti, kdo nesnáší knížky, logicky jsou asi buď radši chodí ven, jsou na počítači, anebo se koukají na televizi. Jedno z těch tří to asi bude. No, a ještě čtvrtý je hrajou se na mobilu. Nebo jsou na Facebooku. No a pro někoho zase jsou ty knížky obzvlášť dobré, že miluje, to je tady tahle skupina. A ti zase jsou, buď jsou to ti, co se taky koukají na televizi, ale nechají si ten nějaký čas pro ty knihy. Nebo jsou to knihomolové, kteří jenom čtou ty knížky, ne že by se nekoukali třeba na televizi, ale většinou času stráví tím, že čtou a čtou a čtou pořád a pořád. No a potom taky je nějaká skupina, která i čte, i se kouká na všechno a hraje na počítači a tak. A čte jen třeba vybrané knížky, které baví. To používají tihle, ale to spíš se řadí do také ty prostřední skupiny, že čtou i hodně hrajou na počítači. Takoví lidé zase se asi moc neučí. Třeba ano, ale já třeba patřím do té skupiny, kteří nesnášejí čtení. Takže ho přesně nesnáším, ale nemám ho moc v oblibě. Potom jsou tu časopisy. Časopisy, je tu modní časopisy a taky jsou tu i časopisy o hrách, což je třeba ABCčko, a nebo jsou tu taky časopisní televizní, že? A jsou tu taky potom novinářské neboli noviny. A to je třeba Blesk. Ještě k těm knížkám, jak čtu zrovna knížku, která je dost obsáhlá, protože jsou to všechny letopisy Narnie. Takováhle pichle. Jelikož nerad čtu, tak tohle musím přečíst, jo. Doufám. Někdo třeba čte Harryho Pottera. Tím bych pozdravil svoji spolužečku Joču, že ona ví. Tak a třeba jsou i někteří, kteří čtou Hunger Gamesky, kniha Hunger Games. Potom jsou i někteří, co čtou Percyho Jacksona a těch knížek je strašně moc. Pokud bychom si to chtěli zařadit, tak jsou dobrodružné, sci-fi, fantasy a často se dohromady dávají fantasy a dobrodružné, někdy sci-fi a dobrodružné a tak. A tohle bude takové to normální video a pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud neradí čtete, tak dejte taky like. Pokud se vám video nelíbilo, tak dejte dislike. Což jich je tam docela dost. Ale já si z těchto hejtrů nic nedělám. Stejně to nezmění, já nepřestanu natáčet, nepřestanu dělat si vlogy a mě hejtujou za co chtějí. Za intro, že je třeba hnusné, za hudbu, nebo já nevím za co. Třeba, že ve videu vypadám jako úplnej
debil. Ano, debil. Ale to je jedno. Já si z toho nic nedělám. Tím vzkazuju jedním svým spolužákům, že mě to nevadí. Neuděláte s tím vůbec nic. To by bylo pro dnes všechno a čau.